Já nečekal, že na nás hnedka vyvalil Sword of Crota. Jdeme na to. Launch. Yes. Co je? Já k týhle nechci letět. A, konečně. Ty vole, my furt musíme kvůli tomu posranému tábru lítat sem a ta, jak idioti, vole. Víš, kolik musíme utratit za benzín, vole? Do prdele. Stačilo by zavolat nějak. Jo, vole. Now Crota sleeps, but the sword does not. The warlocks believe the sword is in a chamber guarded by the swarm prince. Já tomu taky věřím. Já tomu nevěřím, jsem vál. We can see that it is never wielded again. Wow. Škoda, to pokaždé vybrzdíme, že? Ups, chyba v desetinné čárce, vole. Najednou my jsme byli rozpleskli. Totalita, ten plášť. No, a sukínka. Nebo roucho, nebo jak to říct. Je moje sukínka, no, jsem taková děvka. Wow, dude! Risk je zisk, vole. Dokud se nerozmázneš nikdy. Jako já teďka. O kurva, brzdí, vole! Čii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 
Já nechci umřít. Ne. Zapast, co? Parchat. Ne. Vole, měsíc na tebe vymyslel tu pasty, ale ne. Jsem to taky zaučil nechtěně. Wow. Green eyes. Nebo jsou to ještě blue eyes? Jaký mají teďka eyes, vole, to nejde vidět. Zelený. Kurva, mě tady vole odlákávej. Já vůbec nemám zabijet. Idiot. Wow, už to tam přilítá. Jdeme včas. Já si nevzal sluneční brýle, že mě to naprosto osilňuje ten kokánek. Měsíc. To je nějaký obelisky, vole. This is where we'll find it. I hope you're ready. Oh, well, I am ready. Are you? Nathan? Jsem se střelil do koulí, sorry guys, myslím si, že jsi enemy, protože ty jsi taky zelený, jak oni, vole, teďka. Teď mám šuspík. Pořádné, vole, nějakého, nějaké slitiny, neprůstřelné. Ty vole, kam máme jít, tyči? To už je on? Swarm Prince, to je on? Jo, to je on. Vanguard Prince. Oceán princů! Mr. Zuckerberg, you should rename your site to antisocial site. Fuck you, Prince! Get the fuck out of here, dude. One down. I'll lead us to the one others. Down. The others? Počkat, tak Prince je snad jenom jeden, vole. Jak ty alieni sakra mrdají moc často, vole, že tady mají tolik princ. Hmm.
se stalo? Co ti uhnul, Parchant? Včely mě napadly, vole. Odpojilo mě to od toho, vole, od Destiny serveru a napsalo mi to Code B. Jakože včela, vole. Můj internet napadly včely. Fuck it. Quick night to take you. Let's fuck him up. Where is this sword, my fuckers? Give us the sword. You, but I'm tracking the sword by the light of the guardians. It's so this little alien. It's further below. He sprints. I've met you. I can feel its power. I can feel it too. I smell bullshit. Clear them out. Oh, kill them all. Nějaký legendary item dávaj. Tak ne, jenom rare. Bylo kurva fialový, vole, zvedl jsem to, je to modrý. What the fuck game? What the fuck out of here. Jenom rej. Tam je ten meč. Take it. Grab the sword. That should lure them out. Oh. Careful. Its power is dark. Jsem Warlock. Merlin. To je ta mise, která asi je jiná, když... Oh, fuck you! Mám jeden útok. Kill them. Mohli to udělat jako laser agrou. Že jo, vole. Zero. Nemůžou, no, to je patentovaný. Ale prosím tě, vole, v kolika hrách jsem neviděl laser, vole. A nebylo to Star Wars, vole. Lots of movement all around us. The princes are coming for the sword. Oh shit. Další princ. Když se s ním fightnou, že jo. Pop Priestess, pocen. Budeš nám prodávat Diamond Water. Tři princové tady budou. Bring it. I am ready. Tady Dakor. Pop Priestess. Chci jeho meč, on zmizí, kuru. Kdyby včera tady je. Wow, že tady Pop Priestess.
paura. Nemůžu si nám nějak rozjelovo. Zabili jsme všechny. No ten zmizel. Ukradli mi ho. No shit. Zase. Sherlock. Do tavy. Cryptards? More like fucking retards. Tak povedlo se, no, povedlo se. Ukažte ten loot, ukažte ten epický loot na level 8. Boss. Urgent transmission incoming on all channels. From the speaker. Nothing is more important now. We believe the Hive are engaged in a ritual that is draining the Traveler of its light. Whatever power they wield must be understood and destroyed. But fear only leads to the dark side. A jelikož když se toho bojíte, toho rituálu, tak jste všichni weak. You're weak. This ritual could be happening in thousands of chambers. If we can find cracks deep enough, I can map the entire Hive Fortress. Ty vole, je to asi jak. Escript nějaký musíme naskenovat. Tak, dělej svoji práci, Ghost. Okay, good scan, but not enough to locate the ritual yet. Let's keep looking. Let's see. Já už jedu dál. Kde ty jsi zabržděný? Já to tady mezi tím poskenuju a... Taky Explorer. Ale píču, já jsem nechtěl nastoupit na tu motor, na tu serii servola a na tady Ghosta. You fucking moron. Co jdu? A on nevidí to, já si říkám, já jsem tady nikoho neviděl. But we have to go deeper into the Temple of Crota. Ty vole, tak to jsme pičo nemohli prvat ty buzeranty tam, kde rovnou do těch dveří, co byly tak očividně zavřený. Fucking asshole. Cypher. Cypher going even deeper. Jo. Deeper than our anus. Your anus. Even deeper into Uranus. Je tady vůbec Uranus? Kdybychom ho navštívili. Navštívíme Uranus. Kojinoa, stop digging into Uranus. Rychle jeď. Nechci být. Blbě, že? A ne, asi ne. Taková točka divná, že jsem myslel, že je blbě. To, že nic, protože jste kurva mrtví.
Ooh, box. Let's open it up. Helium fragment. Ne, filament. Kurá. Těžíme tady helium. Gazi. Dobře. Ale ne pod stromama. Což je zvláštní. Že ty jsou dřevěné. Ale na měsíci stromy nerostou. Co tady dla heliu? Someone's trying to establish contact. Could be the speaker. A nebo seeker. Let's get out in the open. We'll have a better chance of locking this signal. Visual contact. Alien assholes on 12 fucking hours. Co se děje? A, let's see. Okay. You're interesting. Not entirely interesting, but you have promise. Who is that? I don't know. I'm losing the signal. Guardian, I know what you're about to do. It's brave. But there are enemies out here you would not believe. Out where? Go down and face the Hive. And if you live, come find me. Oh, I will. Signal dropped. I got some broken coordinates. Venus, Northern Hemisphere, Ishtar region. Great. What do we do now? We go down. Oh no shit, fucker. Ještě aby ne, vole, ještě bychom teďka otočili, jsem se semka dopil, hala, jak idiot. Fuck it, balíme to. Jdeme dom. Oh, what the fuck, co jedla Rancor. Kdo vypustil Rancora? Let Rancor out. Slepej, vole, nebo nevidím, kurva, kam mě to ukazuje, že mám jít. Je swipe na 12 hodinách. Wow, takhle tak se teleportovat přímo přede mě, to se nedělá, to se nesluší, vole. Beam me up, asshole. He's hot. Fuck. He's hot no more. Se prolítnul pěkně, ale lepší. Gazi. Hive seeder. Just like the ones in the sneaker ups. If we don't finish this, there'll be more of these hitting home. Já počkám, ale ty alieni ne.
Give me the pussy, please, boss. Externí rituál, to je všechno, obří kus hovna. Který zapojí ti, velice jí zapojí. Fucky bitch. Kasifon bitch tady bude otravovat. Defend. Tak počkej, my to tady chceme zničit a máme to defendovat, what the fuck, what the fuck. My se chceme naučit. Jsme zabili, vole. Vlastně chceme naučit, co se snaží udělat. Pak až to zničí. Protože víš proč, Gazi? Protože mi potřebujeme jednu důležitou věc. Víš jaká ta věc je? Skválně si to uhádneš, co potřebujeme. Nevíš? Je to velký hovno? Ne. Knowledge. Je jedna věc, kterou potřebujeme víc než fyzické věci. Jako je třeba to hovno, a to je knowledge. Takže se musíme vrátit zpátky do knihovny a číst. Fuck you, dude. Válka SR, 3 jsem dostal zbraň. Nějaká česká, vole. Panečo, jsi mi rozpadne, vole, po první výstřel. Rancor! Už nemáme tady Rancora. Wow! Shit. Dávaj, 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 komrad. Wow, Ranko. Fuck you, dude. Ty vole, co je? Nějak zmizil. Implodoval. You are on fire, dude. You're hot. As shit. Space shit. Musel pořádně přičichnout, než to zničím. It's a shard of the traveler. Wow, traveler is big piece of shit. They were using it against the traveler, devouring its light. But we freed it. Now we find that there are enemies on Venus worse than this. Fuck you. Great. Piece of shit. No. Jsme vyprodukovat vlastní šart Travelera. Vlastní rituál. Excelentně jsme to zvládli, jako vždy. Wow, dokonce nový vybavení. Rychle, ukažte mi, jak bylo dobré. Takže to vypadá celkem slušně, vole. To bych chtěl, jestli to bude vypadat tak na obrázku, což nebude, vole. No nic. Co nás čeká dál, zase cesta domů?
You fucking kidding me, dude? You fucking kidding me? Ti vuole sto diversi? Ma rozlouskává ty oříšky. Kurně. Boj. To teda zbraně, typově. Jsem to ještě dostal, jeho vrch je jakýsi nový. Který vypadá pěkně na hovno. Ale ve skutečnosti je skoro stejný. Ještě tady vole náramek. Vypadá víc na piču, ale je lepší, tak si ho dám. Tož, ještě tady něco je. To je dole uprostřed nový mis. No, to je tady u té tři okamery. How far are you willing to go? Kill Sardon, the fifth. As far as it needs to go. Biatch. S někým kecá, s nějakým titánem, který vypadá jak Rastafarián. Jsi šátyček, jako rastafariánský typ, ale... Ty sračky jsem od tady toho Talkera dostal. Code Talker. Toto ale nemohl poslat pošťákem, bo abych nemusel přes celé město, idiot. Třeba tohle, tak to můžu co nejrychleji rozložit na svůj letě péro. Vykuř si. Tak. To bychom měli. To bylo na jedno, dokonce jsem si všiml. Že dneska večer. Nebezpečně. Hele, tady potřebujeme tady odborníka na chemtrails, gazi. Tady chemtrail, nebezpečně blízko, pak ju tam máš, už zmizí pomalu. Zavolejte odborníka na chemtrails.